Čau lidi, teďka se tady venku, tak asi blbě vidíte, tak vám ukážu, jako jsem na jednom hřišti, kde byl jednou lejsek a tohle bude video, tak nevím, vlog, nevím vůbec, udělám asi vloga, nevím, tak a budeme něco dělat. Takže, otázka první. Máš ráda moje videa? Počkat. Máš ráda moje videa? A ona, to se mi tak píše, počkat. Musím stopnout. Ano. Máš ráda lejskové videa? Ano. Dneska bude 10 otázek. Tvůj challenge. A chci to doostřit, nebo co? Takže naduješ Lukáš Lejska. Ano. Je tvůj kamarád. Ano. Já to musím strašnout. Cože, teď počkat. Ne. Sakra. Škoda. Sakra. Počkat. Ne, škoda. Cože? Tak a tak je ta otázka. Asi nebo čtvrtá, to nevím. Ale jsem jako kdyby venku, teď to musí být asi 2-3 minutový. Takže pátá otázka. Jak je tvoje nejoblíbenější barva? Černá. Jakou nosíš pod prtvu? Jakou nosíš pod prsenku? Růžovo-červenou asi. A dobře, růžovo-červenou asi. Tak. Jaký máš kozy? To bude vtip, to bude. Tak a nevím už. Tak to bude asi konec z mého videa, na to další setka potom to video. A čuky.